Zdraví vás, tady Tikus 7 a vítejte u seznamovacího videa se mnou. Tak, první otázka, která vás určitě zajímá, je kdo jsem. Jsem kluk z Prahy, doufám, že i budoucí let's player, který dokáže pobavit lidi. Které doufám. Jako druhý bod, co tu mám, je co budu točit. Tak jelikož jsem let's player, tak asi nebudu točit porno, ale hry. To doufám všem dochází. Jo, ale jaké hry? No tak například League of Legends, Counter-Strike Global Offensive, občas, ale jen málo kdy, zahrát i Minecraft, ale jen timelapsy a ještě méně minihry z Minecraftu. A dále zatím nic neplánuju, ale určitě něco vymyslím. Budu potočit tak 2 videa do týdne, možná více, možná méně, to záleží, jestli budu bojovat se stejnou nemocí jako dnes. Mám totiž těžký případ, je mi to uprdelivosti a samozřejmě i lenosti. A asi jako poslední věc je nějaký důvod, proč se na mě dívat. Je to kvůli tomu, že i když se to nezdá, tak dokážu být občas vtipný. A většinou se u těch her tak naseru, že to bude pro vás vtipné. Pro mě to fakt vtipné nebude, já totiž tady budu do něčeho asi mlátit. Takže doufám, že už mě trochu znáte a zdar u dalšího videa.